Super. Tak dobrý večer, dámy a pánové. Vás vítám si přednášce o Free Radiusu na Wi-Fi, který jsme nasazovali nedávno na Singulovou koleji. A to bude spíš takový obecnější úvod, ale rád bych taky vysvětlil, proč jsme se rozhodli zavést třeba, řekněme, Free Radius, nebo řekněme Radius obecně a ne nějakou, řekněme, méně náročnou funkci z hlediska zabezpečení. Tady tuhle tu zvlášku určitě všichni znáte z Windows, které když se potřebujete připojit k Wi-Fi, tak nefungují. A vídali jsme ji poměrně často, i když jsme nastavovali to naše řešení. Pravdou je, že když si vezmete standardní VPA 2 síť a pokusíte se ji nastavit s předsdíleným heslem, tak je to poměrně jednoduché, jenže to má zásadní bezpečnostní slabinu, že jakmile někdo zná heslo, tak to heslo se může začít lavinovitě šířit. A pak jste schopni, když zachytíte komunikaci, přesně řečeno výměnu klíčů mezi APčkem a uživatelem, pak jste schopni dešifrovat danou komunikaci vlastně od té chvíle. A ono není vždycky, a to není vždycky to, co chcete. Ve skutečnosti ve Windows dokonce existují dva způsoby, jak se dostat k tomu heslu, nebo minimálně dva. Jeden je takový docela krkolomný a potřebujete administratorská práva a druhý vůbec není krkolomný přes příkazovou řádku a administratorská práva nepotřebujete. Tak, když použijete VPA 2 Enterprise, tak místo toho, abyste zadávali jedno heslo, zadáte jméno, heslo, anebo se autentizujete ještě jiným způsobem. Je to vlastně taková obalující, řekněme, struktura, jak se autentizovat. A pokud je to dobře nastavené a třeba používáte, já nevím, certifikáty, anebo správně nastavený TLS, tak je to poměrně bezpečné a taky bohužel je tam teda ta nutnost od někud brát ty uživatelské data, jméno, heslo a tak, a to obvykle zajišťuje právě Radius server. Radius je to protokol, který zajišťuje všechny ty tři věci, které očekáváte, tedy autorizaci, autentizaci a taky nějaký účtování. A Free Radius je nejznámější a vlastně svobodný pod GPL licencí. Ještě si teda rychle vysvětlíme. Radius server je teda poskytovatel těch dat, pak je NAS, Network Access Server, to je ten stroj, který tomu uživateli umožní přístup k tomu internetu. Ono se poměrně dost používají pojmy jako Authenticator a vlastně Supplicant. A Supplicant je ten klient, který pak následně žádá o ten přístup k tomu APčku, aby se dokázal připojit k té síti. A připojí se právě k tomu NASu a přes něho se dokáže připojit na ten Radius server. Tady je akorát krátký diagram, jak vypadá ta komunikace mezi NASem a tím Radius serverem. Vlastně není nějak složitá, je to UDPčko a tak. Instalace je velmi jednoduchá, jenom u Gentoo si dávejte pozor, pokud překompilujete nebo upgradeujete OpenSSL, musíte zároveň překompilovat i Radius, jinak bude házet chybu. Konfigurace jako taková základ vlastně v základním tvaru není zas tak problematická a funguje to výchozí nastavení je dělané tak, aby fungovalo pokud možno u všeho a na všem. Tedy, ale protože konfigurační soubory Radiusu jsou zpravidla velká změť, je třeba si dávat velký pozor, co měníte a měnit opravdu jen to, co podle návodu máte. Jinak opravdu není těžké si dostat do stavu, kdy ten Radius server nespustíte a budete se muset vrátit k záloze. Taky si dávajte pozor, protože Free Radius má svůj debugovací režim v parametru velké X, ale tento debugovací režim se dá spustit vlastně jenom v tom popředí a vlastně jinak do logů prakticky nezapisuje kromě, řekněme, úspěšných neúspěšných pokusů. Takže při ladění je nutné používat právě tenhle ten systém. Když potřebujete dělat certifikáty, tak máte několik možností, hlavně teda self-signed, a tam si dávejte akorát pozor na to, abyste, když už teda to budete nasazovat jménem, heslem, tak abyste nepoužívali vlastní autoritu, ale použili nějakou důvěryhodnou, protože věřte mi, nebude se vám chtít instalovat důvěryhodný certifikát na stovky, no dobře, řekněme desítky počítačů, které za váma přijdou, ani s návodem to nebude o moc lepší. Pak teda certifikát není těžké vytvořit, vlastně jde o jeden příkaz a pak vytvořit akorát DH soubor pro Diffie-Hellman.
A samotná konfigurace je v jednom souboru moc available IEP. A tato konfigurace, tam zadáte akorát certifikát, vychozí přihlašovací metodu a tak. Je nejlepší používat metody PAP nebo EAP TTLS. V zásadě je to to samé, technicky se liší několika drobnostmi. Klienti jako takový, klienti jsou vlastně ty NASy. Toto je v souboru clients conf a potřebujete klienta, který prostě nějakou máte definici a potřebujete zadat IP adresu, ze které se bude připojovat, ze které bude ten rádius server přijímat spojení. Potřebujete nějaké tajné heslo předsdílené. To je vše, na čem ta bezpečnost rádius serveru stojí. Tedy pokud možno co nejdelší, těch 16 znaků vypadá jako docela dobrý kompromis a pokud možno něco, co je náhodné. A NAS type vlastně existuje spousta různých druhů těch NASů a v tom user share FreeRadius vlastně máte, je obrovské množství, řekněme, různých nastavení, které z toho můžete dostat. Přihlašování samotných uživatelů pak řídí, řekněme, samotný virtuální servery a jejich definice a ty uvidíte v souboru, který se jmenuje, který v složce, která je sites available nebo sites enabled. A tam jsou, řekněme, FreeRadius jako takový má koncept virtuálních serverů. Virtuální server vlastně můžete si představit něco jako v Apache, protože to je vlastně to, co je to je. Může to mít vlastní listeny, může to mít vlastní klienty, vlastní secret, jenom prostě to, a pak to bude mít různý způsoby přihlašování. Takže můžete udělat samostatně v jedné instanci FreeRadiusu přihlašování přes kabel, přes Macovku a přihlašování přes Wi-Fi, přes jméno a heslo. Jak způsobuje opravdu spousta files, Unix a tak. A Wi-Fi, a ještě poslední krok, který musíte udělat, je nastavit Wi-Fi přímo v tom zařízení. To není příliš těžké, všechny ty potřebné údaje už vlastně máte. Potřebujete IP adresu rádius serveru, potřebujete jeho secret a potřebujete autentizační port vlastně. A to je všechno. Bacha na to, že klient není váš přítel a bude se vás snažit obelhat nejrůznějšími lstmi. U Windows 7 je důležité, aby certifikační autorita, která podepsala ten serverový certifikát rádius serveru, byla zároveň důvěryhodná v systému. A to je asi jeden z mála systémů, který to vyžaduje. Ještě jsem to viděl, tuším, u Fedory. Jinak je vždycky možné podstrčit tomu systému nějaký jiný, třeba ten self-signed, ale právě proto, že máme Windows 7 a ten první certifikát, co jsme použili my, tak nebyl důvěryhodný. Takže se většina systém sedmiček odmítla připojit s hláškou, k této síti se není možné připojit. A to byl trochu problém. A jak už jsem říkal na začátku, ani uživateli není moc dobré věřit, protože jeho schopnost najít návod může být ovlivněna, řekněme, mnoha faktory. Třeba tím, zda náhodou nemluví jiným jazykem než vy, nebo jeho systém nevypadá náhodou trochu jinak než ten váš. Tak řekněme, že jsme skoro na konci, jenom uvedu rychlý odkaz na wiki FreeRadiusu, kde najdete k tomuto tématu opravdu nepřeberné množství tutoriálů, protože FreeRadius jako takový je obrovský software. Modulární, ale zároveň velmi složitý a změny je třeba dělat opatrně a pomalu a tady tyto návody vám velmi pomohou jak s tím a jak na to. Vám děkuju moc za pozornost a příště se pokusím si pro přihlášku vyřádit aspoň 20 minut. Děkuju. Děkujeme.